Ahoj všichni, krásné dobré ráno. Právě vyrážíme na domeček, podívat se na podlahy, jakým směrem a jak nám to mají položit. Ještě jsme takový rozespalí, ale snídaní mám s sebou, kafe mám v sobě, takže už to zvládneme, už to bude dobrý. Je taková hádka, pojí a tak. Ano. Podlahy jsme položili, zkoušeli jsme to na oba dva směry, jakým způsobem to bude lepší. A už to teda máme daný, doufám, že to bude dobrý, že se nesklámeme v tom. A já jsem si tady všimla, že u plotu už není vůbec žádná tráva, že to přítelů v tatínek všechno vytrhal. Všechen ten plevel, co my jsme se tady snažili sdělat, tak to on za jedno odpoledne zvládnul sám, tyjo, takže tady už je to úplně čistý, bez různých rostlinek a už budeme čekat jenom na to, až nám tady navezou čerstvou hlínu, tu lepší, která tenhle ten plevel mít nebude a už to bude celý zarovnaný ten terén. Už jsme zpátky z kavárny, dali jsme si čaje a výbornou snídaní. Teď ještě nakoupíme pár věcí v Lidlu a pak se půjdeme nejspíš projít, protože je venku asi 23 stupňů. Já teda na to nevypadám, asi prodělávám ještě takovou pidirýmičku, takže jsem ráda v teplém, ale mělo by být hezky dneska, tak toho chceme využít. Se ještě před procházkou jdeme podívat tady do té prodejny. Je to vyloženě místní areál, kde tady sklízejí jablíčka, různý další ovoce, zeleninu a vyrábí z toho různý džusy, třeba i tyčinky, mysli a podobně, jak se jdeme podívat, jestli mají něco dobrýho. No a co já jsem ani netušila, že tuhle tu nádheru máme v podstatě za barákem. Takže to je takovýhle krásný výhled, co se stopla zrovna skvěle za ty značky, ale když si odmyslíte, tak je tady opravdu hezky.
jsme došli k rybníku. Tady na té straně to vypadá takhle krásně. A na druhé straně, přes most, se nalézáme u Šreka doma. Jsme po procházce, trošku mě to zmohlo, ale jdeme si dát něco dobrýho k jídlu za odměnu. Už jsme po jídle a já se tady vidím v tom zrcadle, to vypadám jak těhotná. Tak jsme po jídle, já se zastavila teďko ještě v lékárně, protože asi to slyšíte, že prostě ještě mluvím přes nos, já mám ucpaný nos, trochu kašel a mám to přes týden a nemůžu se toho zbavit. Teplota sice žádná, ale tohleto mi docela vadí. Takže jsem tady dostala od paní doktorky recept na tabletky a ještě na tuhletu konvičku, která se prolejvá skrz nos, což je pro mě něco, co jsem ještě v životě nezkoušela. Ale vím, že to hodně lidí doporučovalo a koukám, že je to i při zánětu dutin, při nachlazení a při alergii. Což já prostě mám a několikrát... Děláte si prdel. Ještě víc vám to mám opřít, nebo... Ne, pardon. Co furt ty ženský blbnou prostě? Což já prostě mám i alergie na jaře, takže si myslím, že to budu využívat celoročně. Akorát teda přítel se mi teďko vysmál, že to určitě zůstane doma na hromádce. A momentálně šel ještě teďko na úřad, protože budeme potřebovat nějaký formuláře k vyřízení kolaudace. Takže já čekám tady na parkovišti, vstekám se tady u paní, která zase otevřela dveře přes celý naše auto. A prej, když přijdou policajti a budou nám chtít dát pokutu, tak mám ukázat prsa. Takže to je jediná moje mise tady, jinak sedím a čekám, než přijde. No a jelikož jsme mysleli, že tady do odpoledne nebudeme, a my jsme, tak se jdeme ještě podívat, jestli pokročili nějak v těch podlahách. Doma je půl třetí, odjížděli jsme v půl devátý. Myslela jsem, že tam budeme tak jako na otočku a ne na celý den. Každopádně my jsme si tam, kde prodávali i to ovoce, i tu zeleninu, v tom ekofruitu, tak tam mají i různý česnek, mají tam mlíka, různý jogurty, co si vyrábějí sami. Takže my jsme si koupili 1,5 litru velký mlíko, takže já se jdu dát kafe teďko, potom zkusit to čerstvý mlíčko do toho, nějakou malou sváču a půjdu si na chvilku lehnout s tím uspaným nosem a jdu vyzkoušet tu konvičku, na to jsem fakt zvědavá, jak to pomůže. Já jsem myslela, že si na chvilinku lehnu, ale volali rodiče, jestli můžu přijít na kafe, což já jsem samozřejmě ráda, ale teďko jsem tady na poslední chvilku luxovala a přebírala věci ze stolu a trochu pouklízala a mám to úplně akorát čas, protože právě přijeli, takže já jim jdu udělat kafe a mám tady ještě nápoj yogi masala, který ráda dělám, je indický, když tak se dám, zkusím vám dát dolů recept, jestli se vzpomenu a je to hrozně dobrý pití. We'll be right back.
Přítel teďko odjel na box, já jdu natočit video pro vás, protože mi sem přišly nějaký balíčky. Teď jsem zkoušela tu konvičku a teda musím říct, že jako tady mi takhle slza ještě trošku, ale ten první okamžik je fakt asi nejhorší, když se vám to tady jakoby naplní, ale potom když už to teče z té dírky po nějaký době, je to fakt nechutný, ale pomáhá to. Je to i s přídavkem soli. Mamka teda říkala, že by byla asi nejlepší mořská sůl, což ale já doma nemám, takže klasická taky poslouží, nebo jakoby ona tam je původně psaná, ta klasická, takže mořská je tak jako ještě na upgrade a opravdu to pomáhá. Už po těch práškách, které jsem dostala teda od paní doktorky, už je mi líp. Můžu dýchat nosem, to jsem nezažila týden prostě. A doufám, že už to bude jenom lepší, no. Máme teďko 7 hodin, já jsem si chtěla jít udělat večeři, ale za mnou je trošku bordel, protože vždycky tady máme návštěvu, teďko už druhou za 2 dny a spotřebujeme všechny skleničky, všechny hrnečky, všechny talířky, takže mám tady opravdu málo místa na to, abych tady něco připravovala, takže já jdu nejdřív umýt nádobí a pak se vrhnu na tu véču. Nádobí nebaví a na druhou stranu si nedokážu představit, že budu u zandavání a vyndavání myčky, co bude v baráku, poslouchat podcasty, poslouchat písničky. Tak se to snažím tady tak jako vychutnat, protože nevím, jak dlouho tady ještě budeme, jak dlouho tady budeme bydlet, ale nedokážu si představit, že prostě po 25 letech budu mít myčku. V životě jsem ji neměla, vůbec nevím, jak to funguje, na jaký bázi. To samé se sušičkou, která nás tam čeká, ale hlavně si chci tady vychutnat právě takový to tančení, to zpívání, jen tak sama pro sebe. A úplně nevím teda, u jaký jiný činnosti bych to v tom baráku mohla dělat, jako jestli budu sedět na zahrádce a trhat ten plaval u toho si zpívat, nebo nevím, jestli mi to nebude nakonec chybět, no, že budu mít myčku. Každopádně pánvičku už mám umytou, takže já si jdu tady rozkrojit avokádo, vzít si bezlepkovej chleba, vyndat si domácí vajíčka, který nám přivezla babička před čírem a jdu si z toho splácet nějakou dobrou večeři. Po večeři jdu si tady schlídnout zbytek ulice, kterou jsem nestihla zkouknout a už se tady s vámi rozloučím, protože se bojím, že to na ten vlog bude dlouhej, tak aby vás vůbec bavilo na to koukat. Moc krát děkuji, že jste to schlídli až sem, moc si toho vážím, že na mě koukáte, že mě sledujete. Případně, jak jsem říkala, odkaz na Instagram bude dole, jako vždycky, takže se do té doby než se uvidíme znovu, mějte krásně a uvidíme se zase teda příště. Ahoj.